Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videonávodu si ukážeme, jak můžete uložit GTA 5 Story Mod. Nejprve si v GTA 5 otevřeme telefon. Uděláme to tak, že na klávesnici stiskneme šipku nahoru. V telefonu klikneme na tuto možnost a tady už se nám zobrazí naše uložené hry a najdeme tady nahoru na Create a dáme Enter a vytvoří se nám nový save. Pro toto video to bude všechno. Pokud máte nějaký dotaz ohledně tohoto videonávodu, tak si dotaz napište do komentářů. No a pokud ještě neodebíráte kanál Rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a nashledanou.